Dobrý den přátelé, zdraví vás avatárek Lexon, vítám vás u dalšího dílu z projektu Ozon 2. A já se vrátím na chvilinku k vašim komentářům. Radili jste mi tam Marek Hříč, jak udělat kuši z Tinkers Construct, já jsem na to koukal, jsou tam docela už složitější slitiny, zatím minimálně na jednu z nich nemám ještě přístroj z mechanismu, plus ještě další složitější, takže zatím ještě kuši nechám. Pak jste mě tam poradili, že si mám udělat opasek, který umožňuje chůzi po vodě, což mě docela zaujalo. Ne, že bych to nutně potřeboval, ale je to něco opět, co neznám a co by se mi i líbilo, akorát to teďko nikde nevidím. Já už jsem koukal na recept, je tam potřeba nějaká kůže, tak jsem si tam byl to povraždit kravičky, což mi připomíná, jo to je ono, což mi připomíná, že bych si mohl udělat i lepší zbraň, protože já je sice nad tím krumpáčem dám na jednu ránu bez problémů, jako většinu potvor zdejších, ale ten krumpáč má na sobě lucky a nemá fortune, nebo respektive on tam má psaný i fortune, ale ty kůže mi z těch krav padají strašně málo, já zabiju 10 krav, padnou mi 2 kůže, když to mlátím tady tím endermečem, tak sice ten má malý damage, není nějak boostnutý, i když by taky šel, tak mi těch kůží napadá víc, tak mi přijde ten krumpáč prostě nějakým způsobem, jelikož se nechová jako klasická zbraň, tak prostě nějak blokuje loot z těch zbraní, z těch mobů. Pravděpodobně ten Fortune 3 je počítán jenom jako to lucky, jenom na Fortune, na Fortune, na nerosty, když vykopnete třeba diamantový orečko, takže vykopnete víc diamantů. Já bych tam potřeboval ten loot, teď nějak se to jmenuje, ten enchant právě na ty zvířata nebo na ty moby, který podporuje dropování těch dropů. No. To samé pak jdou enchantovat i ty spajky, co já tam mám, takže to pak taky někdy, až bude enchanting. Takže vrátíme se k tomuhle opasku. Je tam teda potřeba diamant, tenhle opasek z kůže, což by nebyl problém. On sice i padá z těch questů, jak jste mi tam psali, ale mám tady gold, doufám, že mám dostatek zlata, ale kam to zase odskočilo. Ale já si ho chci zkusit ukraftit prostě to růčo. A zase to skáče, jak se tomu zachce, to nemám rád. No, obětuju 3 diamanty, já doufám, že tam teda něco zůstane. Koukal jsem, že se mi vypřesívalo asi nějakých 9 diamantů, takže nic moc. Bude muset zapracovat na nějakým tom pěstování diamantů z kytiček, ale to je docela nadlouho, takže tomu bych možná někdy věnoval stream, akorát nevím kdy. Takže buď to bych to načal jakoby v rámci questu a dodělal bych to za kamerou, protože tam to bude chtít hodně křížení a tak dále. Takže Belt of Water Walking musí se aktivovat, se shiftem jsem na to kliknul a nasadil se mi do bubble slotu. Jo a můžeme ťapat po vodě. Trošku nám to klouže. Ale mně se tohle hodí, obzvlášť když já třeba ještě... Jo, nefunguje jump, jo. Obzvlášť když já třeba to tady pod mořem těžím nějaký ten gravel a zatím nemám nic moc jetpack. Mohl bych sice na lodičce, ale tohle bych řekl, že je lepší jak lodička a ještě by to údajně se nemělo opotřebovávat. Jo, je to tak a komu vděčím za tady ten nápad. Jo, Minecraft Studio SK, díky za to, ještě jsme tam radil ten tank, ale zatím nepotřebuju na kapaliny, takže díky za to. Tamhle máme nějakou kostku, kterou bych mohl pod vodou rozkopnout, ale raději ne. Tak a umí to potápět, umí to potápět. Wow, přepni se ještě jednou. Aha, ono to se shiftem se potápí a když pustím shift, tak mě to samo vynáší nahoru. Jo a já jsem si zase šikovně nevzal dýchací hlavičku, nemám u sebe, nemám. To je jedna z částí, co bych si mohl hodit do toho baťušku, co jsem si minule ukraftil. No a když už jsme tady, tak já si tady pomotikuji. Tady třeba vezmeme z vrchu. Dřív než se utopíme, pokud možno. Tak, šup. Tak máme. Můžeme se vynořit. Nebo umřít. Jo, gravel jde, takže můžeme, jo, on nás to vynese. Moment, ještě to se mrknu. Tak, teď pustím shift. Jo, a ono mě to vynese takhle přímo to na hladinu. To je docela šikovný opasek, vzhledem k tomu, že já vence mineruji přes shift, takže shiftem se potopím, stále držím shift, vykopnu si tam něco a můžu jít dál, což je fajn, akorát na to nesmím zapomenout, až budu mít nějaký barák pod vodou a se shiftem tam kopnu krumpáčem, abych si půlku baráku nevykop. Jo, takže evidentně, když sprintuju, tak to jede rychle asi jako lodička na turbo, předpokládám. Možná je to ještě ve spojení s nějakými těmi sprintovacími kalhoty, že možná se to počítá i na tu chůzi po vodě. OK, takže to je fajn. A já bych ještě dneska začal jinými questíky, hele, akorát došel gravel. Ještě před chvilinkou tady byl, takže nejvyšší čas si malinko natěžit, já to pak za kamerou, jestli bude čas, i když teď moc času zrovna už nemám, bych si doplnil zásoby, i obsidian mi dochází. Tak, jo, minule tady mám ještě truhličku neotevřenou. A disk, já ten disk snad ani nechci, Aristoteles. Jo, jednou tady je, tak já ho vyhodím. Jo, a já jsem si chtěl vzít ty věci na to potápění, protože už několikrát se mi stalo, že jsem se prostě vydal na štěrk a v půlce cesty ve vodě jsem zjistil, že nemám tady ty věci na dýchání a na noční vidění, který se pod vodou hodí taky. Tak a já bych se tedy chtěl dostat k jiným questům, akorát nevím, jestli se dostanu, to je právě ono, je to tady v tom gamma, jestli se dostanu tam, kam potřebuju. Já bych se rád dostal na tady ty přístroje z Ender IO, některý z toho už mám a chtěl bych pokračovat dál. Potřebuju Soulbinder, takže ať ho nekraftím zbytečně, tak bych se rád dostal přes questy, protože tady je jedna věc, kterou chci udělat a používat ji pak tady v tom mém bydlení, s kterou já tady počítám. Jediný quest, který já tady můžu splnit, je tady ten Enchanter. Nejsem si jistý, jestli mi něco odemkne, ale jelikož je to jediný, tak se ho zkusíme ukraftit. Enchanter z Ender IO, to je tady ten stojánek, kraftí se to teda z Dark Steelu, ten už jsem si připravil, ten se dělá právě z obsidiánu, z železa a z prášku z uhlí, takže to dáte do alloy smeltírny, získáte Dark Steel, z toho se pak dělají právě i ty Dark Steel bóly, a kam já jsem si ho dal, aha, já jsem si ho nevyndal. Tak, z toho se dělají ty Dark Steel bóly, které se pak dají dávat do segmilu a zvyšuje to šanci těch produktů, ten se dělá takhle, ale to já teďko zatím nechci, takže máme tohle, diamanty, knížku. Tak, Enchanter, já mám pocit, use XP to combine item and book and quill to create enchant book. Já myslím, že ono to nechce ani energii. Zkusíme to dát semhle. Třeba takhle někam sem. Jo, takže máme tady recepty, co tu můžeme oenchantovat, takže vždycky to chce book and quill, což znamená barvivo. Většinou se používá ten inksek, knížka, pírko. A plus vždycky něco. Když tam dáme plus zlato, tak dostaneme XP boost, což nám dává víc XP se zabíjení asi. Čím víc zlata, tím vyšší rank toho enchantu, autosmelt. Takže mrkneme, co tu je protection, takže my si tady můžeme krásně definovat enchant, který chceme, nemusíme to nechávat na náhodě, takže tady je právě i to. I sharpness, smite, měl by tady být i to fortune, jo, looting. Looting potřebuji, já nepotřebuji fortune, já potřebuji looting, to je ten enchant na zbraň, který vám zvedá šanci, že vám vypadne něco lepšího z těch potvor. Každopádně na Tinkers věc to nejde použít, jestli se nepletu, ale čistě teoreticky by to mohlo jít použít, hele, 3 člověčí hlavy. Čistě teoreticky by to mohlo jít použít na ten Ender. Protože je to z jednoho módu, můžeme si to vyzkoušet. Jinak ten Ender meč, já přemýšlím, že si ho možná upgradenu, Vibrant Crystal plus 5 levelů, nějaký expy na sobě mám. Jenom se mrkneme na ten Vibrant Crystal, takže to by problém nebyl. Buď to se teda dám cestou tohoto meče, který se dá... Já nejdřív zkusím, jestli se dá enchantnout. Takže to chce, já se vyspím, ať máme světlo. A zkusíme tedy, jestli, když si uděláme ten looting, jestli nám to k něčemu bude. Takže to chtěl nějaký hráčský hlavičky, kterých tu mám požehnaně. Tak já si je tady vykopnu. Tady mým jachtanům to nějak vadit asi nebude. A myslím, že těch hlaviček dřív nebo později budou mít taky poměrně dost. Ale zrušíme si to. Jo, funguje to. Tak, máme hlavy. Book and Quail si vezmeme. Což znamená book, knížka, pírko. To je jenom 2 pírka, to je dost málo. A nějaký inksek nebo možná i pulverizovaný uhlí. Já to zkusím takhle s inksekem. A bude to chtít nějaký XP z hráče, jelikož já nemám jiný. Já se jenom mrknu ještě, co tady máme navíc. Multishot, podívejme, to je nějaký enchant, který neznám. Víc ran, soulbound. Dobrý enchant, to když dáte na nějakou věc a něco vás zabije, tak ta věc zůstane u vás na vašem těle, tož bych si později asi dal na všechno, na co to půjde. Holding, to se dá dát na baťůžek, myslím. Lure, lucky. Jo, Flame Infinity na kuši, nebo na kuši, na klasický vanilla look dostanete neomezeně šípu, jestli se nepletu, bez potřeby mít u sebe šíp. No a mě teďko tedy zajímá ten fortune, ne, ale looting, takže zombie hlava, 3 zombie hlavy, jo, jakýkoliv hlavy, ono tam nemusí být ani ta endermanní hlava, jak jsem si myslel, jo, takže jakýkoliv hlavy, včetně hráčských. Já jsem řeknul, jak jsem na tom tedy s hlavičkama, tady nemám asi nic, co by mi je dávalo, jestli, protože ono dřív nebo později, jo, tak nic moc, takže těch hráčských hlav bude asi nejvíc, takže tam zkusím prostě ty svoje, jestli to půjde. Tak, knížku, 1 hlavu a dostanu looting 1. A jak já tam dostanu 3 hlavy? Takže to nejde z těch hráčských hlav, když se to nestekuje. Asi ne, přátelé, asi to musí být jenom hlavy, co se dají stáknout. Jo, 1 hráčská, aha. To je špatné. No ale tak zkusíme si z té 1 hlavy, no. Dostaneme looting 1. 10 levelů by nás to mělo stát, jo, je to tak. A teďko, když to dáme do kovadliny, kterou nemáme... Takže ještě kovadlinu železnou si udělám, toho mám hodně železa. Anvil, úplně obyčejný anvil. Tak jestli pak ono to půjde dát tady na to. A půjde, super, takže bych měl looting. Takže tenhle meč oenchantovat jde. A ono by šlo, nešlo ono. Ono se to tváří jako, že by to šlo, ale vždycky to bylo zabagovaný, že ono vám to sežralo knížku a nehodilo enchant. Tak já si ten looting 1 dám na ten meč, když už to tady mám, když už to používám. Já bych mohl udělat pak vlastně několik těch lootingů 1 a tady si je teoreticky spojit. Takže já ještě zkusím Book and Quail opět. Takže poslední pírko obětujeme na tady tu zbytečnou věc. Takže 1 kniha, 1 pírko. Pak bych si mohl udělat taky farmu na zvířátka, co? Inksek, uvidíme, jak na tom budeme s expy. Když tak si tady můžu... Taky by to chtělo farmu nějakou, no já vím. Tak, dáme opět tohle, opět 1 hlavu, získáme 2 knížku. Když dáme knížku a knížku, tak získáme looting 2. OK, looting 2, mohl bych získat looting 3, ale já zatím se vystačím s tím, jelikož nemám peří. Tak to prostě dáme tady na ten mečík. Ještě 7 levelů mi to vezme. A máme tedy meč s looting 2. Super, si myslím, jakože to je super. Tohle bych mohl odlábnout. Bobule, ať máme nějaký XP, a ne, budeme šetřit, teď mě něco zabije. Takže bobule si tam schovám. Svoji hlavu si tu schovám taky. A mohl bych se tedy zaměřit trošičku na ten meč. On má totiž šanci, že vám i zvýší Skull and Ender Pearl Drops, což by se mi taky mohlo hodit. Není to nejlepší zbraň, ale můžeme se na něj mrknout. Takže to chtělo Vibrant, tohle 100, což bylo tohle a Emerald, jestli se nepletu. Emerald. Tak, Vibrant Crystal, akorát já nebudu mít asi dostatek expu, kolik ono to tam píše. 5 levelů, takže to ještě mám. Takže opět kovadlina, takhle. Dostaneme emprovnutý meč, který má rozdíl v tom, že by měl jít už nabíjet. A je tam teda plus 2 damage, když je nabitý. 50% damage absorpce ještě. Dark Steelem by měl jít opravovat, já si ho zkusím, jestli je nabitý, není asi, jo, takže ho krásně nabijeme. OK, takže už máme nějakou, jakous takovou lepší zbraň. Teď když bych tam dal Basic Capacitor plus 10 levelů, tak bych dostal Emperor 2. Travel Ender Crystal plus 30 a to by se mi hodilo, akorát že Ender Crystal je tohle a na to právě potřeboval ten Soulbinder, no to je to, co já bych potřeboval. Ale ten Basic Capacitor, jestli se nepletu, chtělo to Basic, vždycky se shiftem tam máte Basic Capacitor a 10 levelů. Kolik mě dají bobule levelů? No. Jo, 10, 11, teďko budou trošku plýtvat, to jedno. Tak, meči, tak. A máme Emperor 2, to znamená, už to absorbuje víc damage, více vejde napětí do něj a dává v pořád stejně. Pak Double Air Capacitor plus 15 levelů a tedy. Takže do budoucna bych se ho asi vyupgradeoval, zatím ho budu používat jako takovou základní zbraň. Tady ty všechny funkce má, až když je nabitý, takže pokud není nabitý, tak by fungoval akorát ten looting zřejmě, ale už ne to plus 2 damage. A koukám, že ještě to má navíc funkci, že endermeni se nemůžou teleportovat, když je budete hitovat, když je budete bouchat. Ha, to je fajn. A já si ho zkusím opravit. Můžeme zkusit ještě ukraftit nějaký koul, nebo respektive ne koul, ale obsidian, ale ten Dark Steel, jelikož ten meč se dá dělat z Dark Steelu. Já to udělám asi ze 2 zatím, ať mám nějakou rezervu. Tak dejte mě jeden, zkusíme, co to udělá. A jde to opravovat taky takhle na koleni? Nejde. To musí jít v kovadlině asi tedy. Že já jsem si tu kovadlinu dal takhle daleko, co? Jo, ale stojí to 5 levelů. Tak zatím to necháme být, oni ty levely časem doskáčí a ten meč není zatím poškozený moc, takže v pohodě. Ale budu si na to myslet. Tak a podíváme se tedy na questy, jednak tedy Complete, jasně, complete done. A bohužel, evidentně se mi nic neotevřelo z toho, co jsem chtěl. Takže nevím, co je potřeba. Tohle jsem zřejmě otevřel enchanting stolečkem. Takže to bude chtít i něco dalšího. Co pak máme tohleto? Jo, Eye of Ender, Zenith, Gemstone, ani nevím, co tohle všechno je. Ambrosium Shard, no to jsou pro mě zatím cizí věci, takže tomu bych se asi moc nevěnoval. Zkusíme ji tedy do toho immersivu, kde jsme minule skončili, a pak někdy teda zkusím jít tady do toho Agricraftu, protože tam se určitě budu chtít dostat taky. Jsem určitě, přemýšlím, jestli tam nejít rovnou, protože to je cesta, která by mě asi teďko zajímala, takže možná je ten immersiv, o kterým jsem mluvil, ale splněný quest, Immersive, o kterém jsem mluvil, odložíme asi na neurčito, protože v tom módu není teďko nic, co bych asi jako musel mít. Read. Jo, čti. Ne. Co to je? Alt, Ctrl, scroll. To cykl mezi bloky, Z-Stone. Vůbec netuším. Read 1, 2, 3. Aha, takhle nějaký čizlovaný blok. No dobrá. Jak se to kraftí? Takže opět pro mě novinka, ku podivu ze sugarcaneu a z stone tiles. No, netuším, vůbec tohle neznám. Hladký kámen a stone sleby. Obeženeme tím reed, sugarcane a dostaneme tohle a můžeme si z toho udělat nějaký zajímavý bloky. No dobrá. Já je ale si vyhodím do košek, mi nezabírají místo. Tam Tainted Glass. Tak jako taky zajímavý, ale předpokládám, že to taky nevyužiju. Je to ještě k něčemu použitelný? Ne, akorát prostě dekorativní blok. OK, tak já to vyhodím, jenom se mrknu, jak se kraftí. Aurora, potřebujeme auroru, to se dělá z Inkseku. OK, Z-Tones, vůbec nevím, co to je za modpack, pravděpodobně tedy další bloky na nějaký dekorativní stavění, takže nejen chisel tady, ale ještě tohle. Nějaký bloky vypadají zajímavě, takže já možná, až příště budu hledat, tak si zkusím zapamatovat i to Z-Tones. Já si možná tadyhle ten jeden reed dám takhle sem, abych to měl na očích, že tu něco takového je. Zbytek tedy asi vyhodím. A co to máme? Flat lamp. Flat lamp, svítí flat lamp. Zní to jako lamp, placatá lampa. A svítí to, hele, to je dobrý. A jak moc to svítí? A proč tu nemám křížky? To tu mám tolik světla, že tu nemám křížky. Už tu jsou. Jo, tak to vypadá, že to svítí podobně jako Glowstone. A asi to nezvedá. To vypadá, že to je o něco lepší. Takže nový druh svícení. Ctrl-R-ku. Flat lamp, takže glowstone, železo, sklo, získáme 16 tohohle. A panečku. Flat lamp, nevím, jaký je mezi tím rozdíl, asi jenom, že je jako průhledná, anebo není. Taky jste mi tam radili, ať si to také naplácám na strop, že nebudu muset ty glowstoneuky mi tady. Ale já bych to tedy tak nějak rozplácal. A glowstoneuky si teda můžu vytrhat, no. Ono právě je to blbý, že jde to dát i na placato, ale jde to dát i na placato. Že glowstoneuky na strop je fajn, ale stejně ono to nedosvítí tak daleko zase, jako ten glowstoneuk na zemi. Takže když chcete mít něco na stropě, tak je potřeba pak dodržovat nějaký těsnější rozestupy. Ale jako tohle se mi líbí, už jenom z toho důvodu, že když to dáte na zem, tak evidentně vás to nenadhazuje. To je dobrý. A došlo mi to. Já to nemám a zrovna tady to potřebuji, dejte mě něco tady ze zadu. A pořád málo. Tady nad postelí mít nemusím, tam mám lampičku. A tak tohle bych si mohl pak nějak dokraftit a nějak si to sem šikovně poskládat. Nevím, jestli to reaguje na redstone, to teď nechci nějak zjišťovat. Ale je to docela fajnový to osvětlení, nenápadný. Tak. Questy tedy, takže v deltě se nám nic neotevřelo, takže přemýšlím, buď to jít cestou Immersive. A co to tady máme? Seaving Montage, Bluegrass, Topiary Grass. Podíváme se, jak se to kraftí. Relativně jednoduše, akorát kolik to po nás chce, ten quest 12. A Bluegrass třeba. To je tohle, takže lapis nějaký a tapiary grass, takže hodně semínek, takže to bych splnil, až pojedu Agricraft, až těch semínek bude víc. No a tady až ten Immersive, no, který mě celkem nějak moc momentálně neláká, nic, žádný velký přínos z něj nebude. Tak já bych asi opravdu začal se věnovat tady tomu, protože přes ty Magical Seeds tam bude můj velký zdroj surovin a tak dále, takže to je můj cíl hlavní. Tak já se tam potřebuji dostat tady přes to, takže se potřebuji dostat sem. Sugarcane, potřebuje to tady ten quest a tak já můžu začít možná tím víc. Toast sandwich, to bude asi šílený recept. Toast sandwich, toast sandwich. Ale dva toasty. A dva toasty se dělají z chleba, že se přepeče obyčejný chleba a obyčejný chleba se tady dělá z vítu nebo z mouky. V mém případě z vítu, který někde možná i budu mít. Ještě si dojdu tamhle sklidit polo nakřížený vít. On zatím dozraje. Tak vezmu tu všechno, kolik ho mám. A stáček, stačí mi to. Každopádně mě jde o ty semínka. Tak vít, ten myslím, když se... Ale wheat flour a vypečeme, takže abych ušetřil, je to tak? Ne, ještě jednou. Toast sandwich, dva toasty, získat chleba, chleba přepít, chleba se udělá takhle, nebo z mouky. Wheat flour nebo takhle, smelting, takže to by mělo jít, až to šlo by to tady. Jo, ale tady to jde, super. Takže dejme tomu, že si uděláme 35 mouky a z toho uděláme chleby. A chleby, když se znovu přepečou, kolik ten quest po nás chtěl, těch sendvičů, 16. Takže potřebuji 32 chlebů, OK, takže máme i víc. Teď, když to znovu přepeču, tak dostanu ty toustíky. Takže 32, jinak tohle by mělo mít vyšší výživovou hodnotu než chleba. Jo, má to ostehínko a větší saturaci, takže doporučuji ty chleby přepékat do začátku hry, když máte třeba nějakou pěstírnu chlebů. Doufám, že je to on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aha, 16, pozor, já jsem se, 16 jo, to jsem se teda nějak to upočítal, tak 18, 18 musí stačit. Takže hotový questík, podíváme se do truhlíku a jukebox, jukebox a Titan deska, Titan deska není, takže Titan desku si hodím, ta se bude hodit. A jako má vyživovou hodnotu tady to, ještě lepší než ten sendvič, ale možná jsou lepší ty dva sendviče nebo ty dva toasty než jedno tohle, ale můžeme to zdlábnout taky. Další z questů, které tu máme v beta, je sugarcane, takže chce to po nás sugarcane seeds. A z sugarcane seeds, já jsem si to přehodil sem, takže není a podíváme se jak na něj. Takže tady už potřebujeme mutovat semínka, takže seeds obyčejný a carrot seeds a na písku. Takže carrot seeds, já tady mám potato, já nemám mrkvový semínko. Mám tady carrots a obyčejný. Písek si tam s sebou vezmu. Jeden by měl stačit, cropsticky nějaký tu budou. No, koukám, jestli tu náhodou nemám to. Asi ne. Jo, tady má nějaký ty rozmíchaný semínka, takže ještě uděláme pár cropstiků. Takhle. Ať nežeru. Vezmeme si konívku tohle a mažeme. Mažeme křížit. Tak já to udělám třeba někde tadyhle, takže se, ale pozor, já tady budu muset, jelikož tu mám takhle tu vodu pod tím, tak já si musím počít ještě minimálně jednu hlínu, protože by mi jinak ta hlína padala, že? Ale nechci ještě nahoru. Tak. Tak. A někudy na vzduch. Suchá kostka. Mě tam teče voda nahoru, tam je vzlíná voda. Jo, ona je tady takhle propojená s tímhle, to je dobrý. Tak, sem dáme ten písek, ten už by nám propadnout teď neměl. A chce to tedy tohle, na písku to nefunguje, cropsticky, tenhle a do jednoho to tedy chtělo klasický semínko, do druhého to chtělo klasickou mrkev a já si teda pro urychlení vezmu ten opasek, který se tedy aktivuje shiftem a musí být takhle. Jak to krásně všechno poroste. Možná bych mohl ještě boostnout tou konívkou. Takže obilí máme, mrkev máme, dáme si sem křížící cropsticky a máme sugarcane seeds. Super a splněný quest, takže já si zase vyndám ten opasek rostoucí. Splnil své očekávání, takže super. Semínko je sugarcane, už bych si mohl ho rozmnožit, rozkřížit a mít spoustu sugarcaneu, takže do budoucna určitě taky. Já jsem si sem samozřejmě nevzal žádnou bedínku, to je jedno. Mrkneme se tedy na ten questí, complete a dostanu ještě jako kaktusový semínko jako bonus. No a už se dostáváme sem, dye seeds, barevná semínka, poppy seeds, blue orange, je, tady se bude křížit. Jenom když se podíváme třeba na to poppy seeds, tak to se vyrábí zase ze sugarcaneu a z pumpkin seedů. A je tam šance, že tam bude buď to vždycky pumpkin nebo sugarcane, ale koukám, to chce... Jo, i farmland, takže ono to roste i na diamantu, jo, zajímavý. Takže i na obyčejný hlíně a je tam šance, že se to skříží a vznikne vám to poppy seeds, což já budu určitě taky chtít, protože s barvivama se tu bude pracovat hodně. Takže to bude asi další část, no ideálně by bylo tohle dělat ve streamu, protože ono to bude hodně nudný, tam vlastně než já získám, no co koukáš, no proto, než já získám veškerý tyhle ty, tak ono to nikdy, nebo nemusí to vždycky vyjít tak rychle jako tohle, vždycky tam může být něco mezi, ale asi jo, asi příští díl tedy bude křížící a tím bych se měl dostat sem, Mystical White Seeds, tím pak sem a už jsme u Botanie, přes Botanie bych tady na chvilku asi odbočil, přes Mana Manipulation do Minicio Seeds a tady už bych to chtěl trošku nějak rozvětvit. Hodilo by se mi na to, energii už nějakou máme, soláry tam jsou taky, hodil by se mi na to Harvester, akorát, že bohužel Harvester, já používám tenhle a tady má tedy stížený recept, Dark Steel už teda máme, akorát se teda dojdu někam natěžit obsidián, tohle je všechno v pohodě moc není tohleto, chce to právě přístroj Slice and Splice, Solarium, nějaký hlavy, silikony, to není problém, Solarium se dělá ze Soulsandu a ze zlata. Problém je ten Slice and Splice, který se dělá Zase ze Solaria a z lepky, takže to by šlo. Sousen z nedru už nějaký máme, akorát jsem právě doufal, že se mi otevřou questy tady v té deltě, kde tady ty všechny přístroje jsou. Je tady ten Soulbinder, Slice and Splice, že bych to nemusel nějak to, že bych to udělal hezky při jednom, protože všechny tady ty přístroje by se mi hodily. XP obelisk taky, ale pravděpodobně tedy v příštím díle si uděláme sklízeč na agricraftové rostliny. Já tedy doufám, že tady není něco změněno, že tady ten harvester, že tady ten harvester z Manufactory Reloaded nebude nějak pozměněn a že bude normálně fungovat. Takže ten vlastně vám sklízí kitky, včetně, no v podstatě kitky, semínka nemusím řešit, když je to Agricraft, protože ty zůstávají zasazeny tady ty rostlinky, takže já bych to sem dal, bych tam nějaký upgrade a v podstatě by mi to všechno sklízel do barelu. Takže to asi v příštím díle uvidíme, jak to půjde a možná to udělám teda ještě jako první, ať mi to tady zatím pracuje. No a uvidíme, jak kam se dostaneme přes questy. Takže pro tento díl to bude, přátelé, zase všechno. Otevřeme si ještě bedínku a další srdíčkový bloky, super. Bedínku otevřenou, tady ty semínka bych si mohl, ale já se vezmu tuhle diačestku. To já tady stejně teď k ničemu nemám a zatím si ji přesunu hezky sem, kde k něčemu snad bude. Já bych ji mohl dát třeba sem. A budu si tam házet zatím takový ty věci, co jsou na Agricraft, co se mi tu jednou můžou hodit. Nějakou zásobu torček taky. Tak, pro tento díl je to tedy všechno, přátelé, mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschle.